V roce 1980 po Václavském náměstí tramvaje projeli naposledy. Teď by se sem opět měli vrátit. Nové vedení Prahy totiž tady plánuje vybudovat trať. My jsme zadali dopravnímu podniku, aby zahájil přípravné práce na napojení muzejní oázy mezi budovou Federálu a Národním muzeem na trať v ulici Vinohradská a zároveň prověřil možnosti zesilnění stropní desky vestibulu metra stanice Muzeum i stanice Můstek. Právě rekonstrukce stropních desek obou stanic metra je prvním krokem k obnovení provozu tramvají. Ta tramvaj je ve strategických dokumentech hlavního města Prahy, je ve strategickém plánu rozvoje tramvajových tratí a tam je hodnocena jako jedna z nejvíce efektivnějších tratí s největším přínosem pro tramvajovou síť a proto je jedním z našich priorit. Dále je třeba prověřit polohu a rozměry stávajících výstupů z metra. Kolem výstupů sice byla historicky vedena tramvajová trať, dnes však platí odlišné předpisy na stanovení pevných překážek v blízkosti trati. Ta přesná varianta ještě není známá, ta je dnes na diskuzi s odborníky a následně bude muset být schválena zástupci hlavního města i zástupci městské části Praha 1. Podle náměstka pro dopravu by tramvaje kolem sochy svatého Václava mohly projet už za 4 roky. Lukáš Kubát, Televize Praha.